Na rozhovor jsme si pozvali autora první branky Náchoda Michala Rojšla. Michale, jak bys zhodnotil výkon mužstva? První jarní utkání po dlouhé zimní přípravě, zrovna náš rival ze Solnice. Od nás bych řekl kvalitní, konstruktivní výkon, 0 vzadu, 2 střelené branky. Hodnotím výkon kladně. Jak ses ty osobně cítil na hřišti? Za začátku musím přiznat, že jsem pociťoval, že se necítím úplně top, ale postupem času, s postupem zápasu se to zlepšovalo a jsem rád, že jsem pomohl týmu brankou k vítězství. Popiš nám prosím svoji branku. Branka taková typická pro můj repertoár střelecký, bych řekl, krásný centr od Patrika Simona, který přelít celý vápno soupeře. Já jsem se tam ocit sám na zadní tyči a nezbývalo než uklidit podél golmanovou sítě. Děkuji za rozhovor, ať se ti daří. Díky.